Ahoj, jmenuji se Vašek a v tomto videu si řekneme, proč a jakým způsobem používat Trainmax posilovací kolečko. Tato posilovací pomůcka je skvělým pomocníkem pro posílení břišních svalů, a to jak těch povrchových, tak i hlubokých. Silné a správně fungující svaly v oblasti břicha jsou klíčové jednak pro sportovní výkony, tak i pro zdraví vašich zad. A jak na posílení břicha s válečkem? Jednoduše si kleknete nebo postavíte, záleží na vaší trénovanosti, a tlačíte váleček směrem dopředu. Důležité je udržovat zpevněný střed těla, držet žebra zarovnaná s břišní stěnou a příliš se neprohýbat v bederní části páteře.